ty jsi šel ke zpovědi? No jo. Ale nejseš katolik, ne? Ne. A kým je katolička? Katolička nebo židovka, co já vím. No, řekla mi to na prvním rande, ale já to zapomněl a teď se bojím zeptat. Bude asi židule. Každý náboženství je hovno. Je pro pitomce, co si nechtějí přiznat, že jsme všichni jenom slizký ryby, kterým narostly nohy. A pro debily, co neumí připustit, že Bůh není. Jenom, že Bůh je. A jaký máš důkaz? Kdo tě asi tak udělal, vole? Jak to kurva myslíš? Odkud jsi přišel? Z matčiny píči. Fajn, a odkud přišla ona? Z píči její matky. A ta zase z píči svý matky. A tak to jde dál. Od píči k píči k píči k píči. Až se nakonec dostaneš k těm svým slizkým beznohým rybám. Fajn, a odkud pochází ta ryba? Z beznohý píči svý matky. Vidíš? Všecko a všichni pocházejí z matčiny píči. No jo, dobře, ale všechny ty pičky, ty musí odněkat bejt. To tak, kde se vzali? Řekl bych, že všechny pocházejí z jedné obří píči. Jo, a to je Bůh. Může bejt. Může bejt.